villager. Já pocházím z vesnice. The beauty of the nature there, the beauty of the wildflowers is something that just fascinates me. Ale příroda v Izraeli je nádherná a fascinující. If you're not interested in anything else we talk about tonight, I hope you can appreciate the beauty of this nature. Jestli na vás neučí nic dalšího dojem, o čem dneska budeme mluvit, tak doufám, že aspoň ta příroda. I'm going to try to get this where I'm not blocking your view. Okay. I'm going to be mentioning a number of Bible passages. Rovněž budu zmiňovat řadu biblických pasáží. We're not going to be reading them. Please make note of them if you like. Nebudeme je číst, můžete si poznamenat, jestli chcete. Or if there's any information you're interested in more about, you afterwards we will tell you how you can have access to all of this. Nebo jestli budete mít nějaký zájem vyšší zájem o některé z těch informací, tak po přednášce vám můžeme sdělit, jak ty informace můžete získat. But I said that the Bible text describes the Israelites as coming to the bank of the Jordan River. Takže biblický text popisuje, že Izraelci přišli ke břehu Jordánu. And it makes a reference to a place called Adam. A zmiňuje tam město, které je nazváno jako Adam. Get that right here. Adam. And that site has been located now. There is a river crossing there. Takže this site was identified. Yes. Že to místo bylo identifikováno. And you said there is a crossing. Yes. The river crossing. Yes, there's a river crossing. A na tom místě je také přechod přes řeku. And this is also described as a place where it says God caused the Jordan River to stop flowing so they could cross on dry land. A v Bibli vlastně čteme o tom, že Bůh způsobil, že vlastně řeka přestala téct, takže vlastně Izraelci mohli přejít přes Jordán, mohli přejít přes to koryto řeky Jordán. And the people cross over the Jordan River. Takže lidé Izraelci přešli přes Jordán. To an area known as the plains of Jordan. A dostali se na místo, které se označuje jako the plains of Jericho. Označuje jako pláně, jerišské pláně. The plains of Jericho go from the city of Jericho north to the Jabbok River. Takže ty jerišské pláně jdou od města Jericho severním směrem až k potoku Jabbok. And so after the crossing of the river, God told the people to take 12 large stones and build a memorial. Takže poté, co Izraelci překročili řeku, Bůh jim řekl, že mají vzít 12 velkých kamenů a postavit z nich památník. And they were going to stay there for a while for different reasons. Izraelci se chystali zůstat na tom místě nějakou delší dobu z různých důvodů. One was because the men had not been circumcised. Jeden z těch důvodů byl, že muži nebyli obřezáni. Now, if you're 8 days old, it's probably not that big of a deal. A jestliže vám 8 let, tak to není až takový velký problém. If you're older, jestli vám 8 dnů, tak to není takový velký problém. If you're a little older, a jestli jste starší, it's going to take a few days to recover. Tak to trvá několik dnů, než se z toho člověk vzpamatuje. They go through this process and then they're able to celebrate a feast called the Passover. Takže oni prochází tím procesem a pak vlastně jsou způsobili slavit svátek Paschy. And they're doing all of this in a place that is identified as Gilgál. A to všechno se děje na místě, které je identifikováno jako Gilgál. It's sort of a strange Hebrew word. Je to docela zvláštní hebrejské jméno. And it's a little bit hard to define. Je docela těžké ho definovat. But it seems to basically mean a wheel or a circle. A v zásadě znamená něco jako kruh nebo kolo. But it comes to stand for a place of camping, an encampment. A to se vlastně používalo na označení tábořiště. While they're there, they observe the Passover on the plains of Jericho. Takže když tam byli, tak oni vlastně slavili Pasach na těch jerišských pláních. After this, Joshua travels closer to Jericho. He goes by Jericho. Takže poté Jozue cestuje, nebo přichází blíže k Jerichu, vlastně jde podél Jericha. And the city of Jericho is a walled city that's closed up. A to město Jericho je vlastně opevněné, má obranné zdi. Now let's put a map to this and then we're going to look at some pictures. Takže podíváme se na mapu. This is Jericho. Tady je Jericho. These are the plains of Jericho. Tady jsou jerišské pláně. This is the Jabbok River coming in from the east side of the Jordan. Řeka Jabbok, která vlastně vtéká do Jordánu z východu. By the way, this is the Jordan River. A tady je řeka Jordán.
And somewhere near here seems to be that place called Gilgál. Takže někde tady bylo to místo Gilgál. This was something that was discovered by an archaeologist named Adam Zertal. Takže tohle místo bylo objeveno archeologem Adamem Zertálem. You get maybe a little better look at it on this map. The same stuff: Jericho, the Jabbok River, the plains of Jericho. Jiná mapa, ale stejná místa: Jericho, Jabbok. Now this is a map turned wrong. Takže tahle mapa je obrácená. Je obrácená. There's a way now it's very popular to turn maps. Dnešní době je to populární obrace mapy. This is north. Tady je sever. But it gives you a picture of what we're describing and also a reason why they might have crossed there. Takže tady nějaké důvody, proč vlastně oni překročili řeku zde. The mountains on the east side of the Jordan River, they're really tall, intimidating mountains. Tyto pohoří na východní straně Jordánu, to je velice vysoké. If you're going to be traveling with a large number of people, including children and animals and things like that, you need an easy place to cross. Pokud budete cestovat s velkým počtem žen a dětí a ještě k tomu nějaká zvířata, tak potřebujete nějaké snadné místo překročení. Around the Jabbok River is also a valley. Takže podél řeky Jabbok je údolí. We're not real focused on that. I'm sorry for that. Yeah, the focus is just not very good on this for some reason. Ten obrázek není. That's going to help. Yeah, that's going to help some. Yeah, thank you. This is the Jordan Valley running through here. Takže tohle je údolí Jordánu. This is the Jabbok River, the Jabbok Valley coming into the Jordan Valley from A here. zde vlastně údolí řeky Jabbok přichází do údolí Jordánu. And this is a photograph from the area of that encampment. A tady je vlastně fotografie z toho místa, kde mělo být to tábořiště. This is another picture of the same area, just from a different vantage point. Opět stejný obrázek, ale trošku z jiného místa. I told you I love the flowers. Řekl jsem, že mám o té přírodě. A picture taken not too long ago of the area of this encampment. Takže tady jsou obrázky, které jsem fotil nedávno z toho místa, kde měl být ten tábor. Also an aerial view of that. Tady máme vlastně letecký snímek. I didn't take that. Já jsem ho nepořídil. Google took that. Udělal to Google. But it gives you a nice view of this encampment area. Takže tady je vlastně místo, kde byl ten tábor. And again, this is the Jordan Valley Tady going je that way. údolí Jordánu. There's something interesting about these locations that have been discovered. Něco zajímavého na těch místech, která byla objevena. And perhaps it explains why it's called Gilgál or circle. A možná nám to vysvětlí, proč je to místo nazváno Gilgál nebo i kruh. 6 different places referred to as Gilgál have been identified. Bylo nalezeno 6 míst, které jsou identifikovány jako Gilgál. All of them have an area that's kind of a circle. A všechny z nich mají takovéto kruhovou plochu. But there's also something else with each one of these areas. Ale každé z těch míst má ještě něco dalšího. There's this more nearly square area back here. Nějaká další, téměř čtvercová plocha. That comes into this, well, it's not really round, but it has more of a round shape to it. Která sousedí s tou kruhovitou plochou. The archaeologists that originally discovered this could not help but notice that this looked kind of like something. Ten archeolog, který to objevil, tak si nemohl nepovšimnout, že to vypadá jako něco. If I took off one of my shoes, might that help you see what it might look like? Kdybych si dal do jednu z mých bot, tak možná by vám to připomnělo, jako co to vypadá, jako otisk boty. In each case, the encampment winds up looking something like a shoe. Takže v těch 6 případech ten tábor vypadá podobně jako otisk boty. And this same archaeologist, Adam Zertal, made the observation, God promised them that wherever they put their foot in the land, he would give them. Aha, takže ten archeolog Adam Zertal učinil toho vypozorování, že Bůh slíbil Izraelcům, že kamkoliv došlápnou ty zasíbené zemi, takže jim jí dá to místo. This is a picture that I took not too long ago there. Takže
tohle je obrázek, který jsem vyfotil nedávno. Just a little different perspective, a little bit Z closer jiného to that. pohledu. We mentioned before, Joshua told them to take stones and build a memorial. Já jsem zmínil, že Jozue řekl Izraelcům, nebo Bůh řekl Jozuemu a pak Izraelci to udělali, že mají vzít 12 velkých kamenů a postavit nějaký památník. And no, these are not the stones that they put there. Ne, tohle nejsou ty kameny, které tam dali Jozue a Izraelci. But it probably represents that. A place of sacrifice has also been identified. A rovněž bylo identifikováno místo, kde byly přinášeny oběti. Again, quite possibly representing, and I would say even more stronger than quite possibly, very likely representing the original encampment of the Israelites in the Promised Land. Takže velice pravděpodobně se jedná o místo původního izraelského tábořiště. Now I want to move on to the second part of this. Podíváme se na další část. And that is talking about an area called Kirbet El Rai. To je místo, které se nazývá Kirbet a Raj. In the Bible referred to as Siklag. A Bible ho označuje jako Siklag. I have not been exactly to this location. Já jsem nebyl přímo na tomto místě. I did spend an afternoon all around it not too long ago. Ale strávil jsem tam jedno odpoledne všude kolem tohoto místa. I won't bore you with the story of why I was not exactly here. Nebudu vás nudit příběhem, proč se mi ho nepodařilo najít. But let me give you a little bit of background and explain why I'm very comfortable talking about it. Takže dám vám k tomu ještě nějaké další informace, která vysvětlí, proč s důvěrou můžu o tomto tématu mluvit. I mentioned this before, the Philistines give this city to David. Jak jsem zmínil předtím, Filištíni dali toto město Siklag Davidovi. The Bible book of 1 Samuel talks about this in chapter 27. Mluví o tom první kniha Samuel, kapitola 27. He uses it as a base of operations. A David používá Siklag jako nějaký hlavní stán. At one point while he's away fighting other people, enemies come in and burn his town. A v jednom okamžiku, kdy on byl někde jinde se svými muži, tak přišli nepřátelé, město zapálili. David comes back and rebuilds it. David se vrátil zpátky, opětovně ho postavil. Here's the location of it. It's about 40 kilometers southwest of Jerusalem. Takže tady jeho místo, je to nějakých 40 kilometrů západně od Jeruzaléma. These are some of the people that did the most recent dig there. Takže to jsou lidé, kteří tam v poslední době dělali archeologické průzkumy. I don't know any of these. Nikoho z nich neznám. But this guy with the hat, like he thinks he's Indiana Jones. Ale ten pán v tom klobouku, který si myslí, nebo který vypadá jako Indiana Jones. Is a friend and colleague of mine from Florida. Takže to přítel mého kolegy z Floridy. And he's one of the archaeologists that was doing this dig. A je to jeden z archeologů, který tam vlastně provádí průzkum. His name is Luke Chandler, if you want to A Google jmenuje him. se Luke Chandler. Aerial view of the area of Ziklag. Letecký pohled na Siklag. One of the things that you find there is this massive foundation of a Philistine wall. Jedna z věcí, které tam naleznete, jsou masivní základy filistínských zdí. Other areas of the city, in addition to the wall, houses and storage areas near the wall. A kromě toho jsou tam ještě zdi domů a nějakých prostě dalších místností. Now, the next 2 or 3 slides are going to be slides that even if you do speak English well, they're technical and detailed and boring, you probably wouldn't want to read them. Aha, takže další 3 slajdy, i když mluvíte anglicky, tak možná budou moc technické a nudné. So don't think, wow, I wish that was in Czech. Takže nemyslete si, že by to bylo lepší v češtině. You probably wouldn't want to read it in Czech either. Pravděpodobně by vás to nebalo číst ani v češtině. But I'm going to summarize it. A já to nějak shrnu. The reasons why they think this is the Ziklag that David was given. Důvod, proč se domnívají, že to Siklag, který byl dán Davidovi. One reason is because this is a place they can tell that there was a non-violent transition from Philistines living there to Israelites living there. Takže jeden z těch důvodů, proč to můžou učinit tenhle závěr, je takový, že vlastně tam nenásilný přechod od filistínské vlády k izraelské vládě.
And you don't find that very often, because the Philistines and the Israelites, they're always fighting each other. A to velice často najdete, protože Filištíni a Izraelci mezi sebou bojovali. To find a peaceful transition is going to be odd. Takže nalézt nějaký míru, nějaký pokojný přechod vlády od Filištínů na Izraelce by bylo velice zvláštní. Because of some carbon-14 dating and the pottery, they're able to identify the Israelite settlement there to the 10th century, late 11th, early 10th century. Takže kvůli datování podle karbonu C14, podle uhlíku C14, tak jsou schopni datovat nějaké úlomky z hrnčířských výrobků do, did you say 14th century or 10th century? 10th century. Do 10. století před Kristem. And so it's quite specifically identified with the period of David. Takže to je specificky, to spadá do období, o kterém žil David. It shows evidence of a destruction and a burning that matches with the Bible account of Siklag. Rovněž jsou tam nějaké důkazy, že to město bylo spáleno, takže to vlastně rovněž sedí s popisem, který je v Bibli. A city was built there several centuries later that seems to correspond with something described in the Bible book of Nehemiah. A o několik století později tam bylo postaveno město, které koresponduje s tím, co je, no zdá se, že koresponduje s tím, co je napsáno v biblické knize Nehemiáš, kapitola 11. They found a lot of pottery there that's very helpful in all of this process. Takže nalezli tam mnoho úlomků hrnčířských výrobků, které pomohly. It aids them not only in the dating, but it also aids them in identifying what civilization is represented. Pomohly při datování a pomohly při identifikaci civilizace, která tam sídlila. The different kinds of pottery help identify different kinds of activities that are there. A rozličné druhy těch hrnčířských výrobků zase pomohly identifikovat rozličné druhy aktivit, které tam probíhaly. I don't know if you like pottery or not. Nevím, jestli vás zajímají hrnčířské výrobky. But if you're going to be an archaeologist, you have to like it some. A jestli byste chtěli být archeologi, tak museli byste je mít rádi ty hrnčířské výrobky. And some archaeologists specialize their lives on pottery from a very specific period of time. A někteří archeologové zasvěcují celý svůj život zkoumáním zbytků těch hrnčířských výrobků z konkrétního období. Like a guy we're going to be talking about now. Jako pán, o kterém budu mluvit teď. Named Bryant Wood. Který se jmenuje Bryant Wood. Bryant Wood is perhaps the foremost pottery expert from this period and this part of the world of anybody in the world. On je asi největší expert, který existuje na ty hrnčířské výrobky z této části světa, tedy z Izraele, z tohoto konkrétního období. In our little introduction we did in the beginning, I talked about the Israelites coming into the land and conquering Jericho. Takže v tom úvodu, který jsem zmiňoval Izraelce, kteří vstoupili do zaslíbené země a dobyli město Jericho. And then after the big, Jericho was a big walled city. That was a really challenging thing. Jericho bylo velké město, dobře opevněné, takže to muselo být byla to velká výzva. There was a much smaller military outpost called Ai. A je tam ještě jedno místo, které je menší, taky opevněné vojensky, a jmenovalo se Ai. We're going to put it on a map, and then we're going to talk about the biblical text connected to it. Podíváme se, kde je na mapě, a pak se podíváme na biblický text, který do něj mluví. Herbert L. McCotter. Takže tady Herbert L. McCotter, We see it in relationship to Jericho and the Jordan River. Takže vidíme, kde se nachází vztah k Jerichu a k údolí Jordánu. And this is something that has been quite, in terms of archaeology, quite recently discovered. A to je něco, co bylo objeveno jako z hlediska archeologického teď v nedávné době. In fact, if you look at most reference books, especially popular reference books, they will locate the site of ancient Ai right over here. A vlastně se podíváte na nějaké populární nauční knížky, tak oni umístějí Ai mnohem jako blíže k Jerichu. Couple of kilometers away. Několik kilometrů vzdáleně od původního místa. The reason archaeologists decided that initially is interesting, and it shows some of the problems that archaeologists face. Would you say again the reason why archaeologists decided? The reason why they identified this other site is interesting, and it helps understand how this whole process works. How they identify the correct site? No, the other side. Yeah, the other side. Takže způsob, jakým oni identifikovali to druhé místo, které ale není to pravé,
je také jako způsob, jakým to identifikuje, taky zajímavý. They're digging around and they find this other location and they say, well, this must be it because it's the only ancient site around. Okay. Takže oni tam v tom místě kopali a našli tam pozůstatky nějakého města starověkého a řekli si, no to musí být ono, protože o ničem dalším oni nevěděli. It doesn't really fit what the Bible says about Ai. Sice úplně to nepasuje na to, co říká Bible o městě Ai. And nobody was living there when the Bible says that Ai was conquered. A nikdo na tom místě nežil v době, kdy Bible říká, že bylo Ai dobyto. But this must be it, and the Bible must have been wrong. Ale to musí být to ono, to musí být to místo Ai a Bible se musí mýlit. But as recently or as far back as 1995, I don't know if you think that's a long time ago or a short time ago. Takže ještě v roce 1995 this site was discovered and excavated by Dr. Brian Wood. Nebo teda až teprve v roce 1995 bylo vlastně objeveno a prozkoumáno to skutečné místo, to právě místo, kde se nacházelo Ai. Now let me give you just a little bit of biblical background here, enough to help you appreciate the importance of the site. Takže já vám tomu poskytnu nějaké biblické informace, abyste si učinili lepší obrázek o tom městě Ai. Now I'm going to be summarizing these verses again. If anybody's interested in this information, you're very welcome to it. Já to shrnu, opět, pokud jste měli zájem vědět, které verše se jedná, buď to si to můžete zapsat, nebo pak po přednášce se nás obrete. Joshua had some of his people scout out Ai. Takže Jozue poslal nějaké své lidi, aby prozkoumali to místo Ai. They said it's a small enough place, we don't need the whole army, just send a few men. And Oni řekli, to je malé místo, nepotřebujeme celou armádu, stačí poslat několik lidí, nebo jako menší množství lidí. They sent 3,000 men to attack this city of Ai. Takže poslali 3000 mužů, aby zaútočili na město Ai. And they were defeated, and if I say the word routed, will you? They were routed. Yeah. Takže oni byli poraženi a zahnáni pryč. They're running away frightened. Utíkali pryč vyděšení. So Joshua needs a new plan as to how to take this city. Takže Jozue potřebuje nový plán, jak se dozmocní toho města. And the following text in Joshua chapter 8 explain how he goes about doing that. Takže to následující text Jozue kapitola 8 nám vysvětluje, jak teda it explains what his strategy was. Yes. Takže tam nám vysvětluje, jaká byla jeho strategie. His plan was to make it look like the same thing was happening again. Takže jeho plán byl, aby celá ta věc vypadala podobně jako při prvním nezdařeném útoku. The Bible says that the city of Ai was facing north. Bible říká, že město Ai vlastně bylo obráceno k severu. A small valley in front of Ai. Před městem Ai bylo malé údolí. And then a fairly big hill. A pak docela velký kopec. A big enough hill that you can see the entire area around. Dost na to, abyste z něj mohli vidět celou oblast kolem. So Joshua's plan was this. Takže Jozue měl tento plán. He would keep most of his army up on the hill. Že on vlastně většinu své armády dá na ten kopec. He would have a small number of soldiers go back and look like they're trying the same kind of attack. A pošle menší skupinu vojáků proti městu, který budou předstírat útok. But he also sent a third group. Ale on měl taky ještě třetí skupinu vojáků. The third group he sent into a valley that would be an ambush valley. A tu poslal do údolí, kde měli čítat záloze. So the plan was the people from Ai would see the small number of soldiers attacking the city. Takže plán byl takový, že lidé v Ai uvidí malé množství Izraelců, které útočí na město. They would turn around and run. A oni se otočí a budou běžet pryč od města. All of the soldiers from Ai would go out and chase them. A všichni vojáci z Ai se vydají je pronásledovat. After they get into the small valley and start up the big hill, A poté, co se dostanou do malého údolí a začnou vystupovat na ten kopec, the people that are hidden, the soldiers that are hidden in the ambush valley would sneak out and come inside the city and capture it. ti lidé, kteří byli, ta část armády, která byla schovaná v záloze, se měla dostat do města,
And then the big army of Israel would be able to come down and attack them. A pak velká armáda Izraelců zase z toho kopce by zaútočila na ty vojáky z Aje. The ambushing soldiers would have taken control of the gates, so there would be no place to escape back. Ti vlastně vojáci, co byli v záloze, když se zmocní města, tak by měli pod svou kontrolou brány měst, takže vlastně ti vojáci z Aje by se neměli kam vrátit. After the battle of Ai was won, then the city would be burned. Poté, co vlastně ta bitva proti vojákům z Aje byla zvítězili Izraelci v této bitvě, tak to město spálili. Now that's a lot of detail and it's a complicated plan. No, to měli město spálit, takže to je hodně detailů, docela komplikovaný plán. So if you find a site that you're going to identify as being the site of Ai, there are a lot of requirements. There are a lot of things that need to be true of that place. Takže jestliže máte najít místo, které má být identifikováno jako Ai, tak musí to sedět na spoustu detailů, které v Bibli. I hope I'm not spoiling your surprise when I go ahead and tell you that Kirbet El Makader matches every one of those. Takže to místo, ten Kirbet El Makader, nebo jak se to jmenuje, Makatir, tak to je přesně to místo, které splňuje celý ten popis, který je v Bibli. Again, this is the site on the map. Tady je to místo na mapě. And we're going to start developing more how all of this was working. Takže podíváme se, jak to všechno fungovalo. This is going to give you a better sense of the modern area here. Tohle je moderní oblast, jak vypadá dnešní dobu, jako moderní oblast. No, I realize this is not one of my photos. It's from the Associates of Biblical Research. To není moje teda fotka, je to od nějaké instituce, která se jmenuje Associates of Biblical Research. I'd like to think if it was my photo, it would be better. Kdyby to byla moje fotka, tak by to bylo lepší samozřejmě. Here are some of the things that need to be true. Takže tady jsou některé z těch věcí, které musí splňovat to místo, aby to mohlo být identifikovat Ai. It needs to be facing north. Takže ta pevnost musí být obrácena k severu. There needs to be a valley, a shallow valley in front. Před tím městem musí být mělké údolí. There needs to be a big enough hill from behind that from the top of the hill you can see everything and send a signal. A musí tam být velký kopec, ze kterého můžete vidět to okolí a posílat signály. There needs to be a hidden valley to the west of Ai. Musí tam být nějaké ukryté údolí západně od města Ai. I won't get into the details here, but the Bible gives a suggestion about how big the city of Ai should be. Bible dává prostě nějakou indikaci, že jak asi velké by mělo být to město. Ai mělo by to být menší než Gibeon. And then there needs to be burn evidence. A musel by tam být důkazy o tom, že to město bylo spáleno. Here's what we have basically. Takže tady je to, co máme. You have Ai. Tady je Ai. You have Wadi Shaban. Tady je to údolí nějaký. This is the ambush valley. Aha, takže tady je údolí, ve kterém číhají v záloze část vojáků izraelských. And then here to the north you have a small valley and then a big hill. A tady k severu, where was that to the north? Yeah. It's again. This is a photo. It's not up is north. Jo, takže tady k severu máte severy dole, máte prostě malé údolí a kopec. Get another little look at that, a better sense of that. Tady je jiná fotka. If it wasn't cloudy, you could see Jerusalem back here in the Kdyby background. nebylo zamračeno, tak byste mohli tady pozadí vidět Jeruzalém. Another look at Ai. Takže opět Ai. And then the ambush valley that the other soldiers can sneak through. Takže tady bylo údolí, kde byli v záloze vojáci. Now this is a picture of the ambush valley. To je obrázek toho údolí, kde byli v záloze. You get a sense of it's a steep but narrow valley. To strmé, ale úzké údolí. If you stand in Ai, and I can say this from personal experience, if you're standing at the gate of Ai, you absolutely can't see anything that's in that valley. Z osobní zkušenosti vím, že když stojíte v branách města Ai, tak vůbec nevidíte, co se děje v tom údolí. You get another sense here of you're going down into that valley, what that's like. It's fine. It doesn't matter. Looking to the north, looking from the gate of the city, you can see the relatively small valley. Takže teďka se ten obrázek se dívá od brány města Ai a vidíte vlastně tam před sebou malé údolí. And then Joshua's location up here on the top of the big hill. A Jozue byl umístěn se svou vojáky tady nahoře na tom velkém kopci.
This is looking into from Ai. I'm standing in Ai. This is the small valley. This is the big hill from behind. Takže tady ta fotka byla pořízena z města Ai, nebo z toho, co z něj zůstalo. Ty domy jsou v tom malém údolí a za tím údolím je velký kopec, kde byl Jozue se svými vojáky. It's a very interesting location for a lot of reasons. Je to velice zajímavé místo z mnoha důvodů. And I'm not going to get into the political significance of this. Nebudu se zabývat politickými nějakými důvody. But this is in the West Bank. Je to na západním, je to západní pobřeží. It's in an area that's controlled by Palestinian authorities. Je to vlastně oblast, kterou ovládá palestinská autorita. They have absolutely no interest in this being identified as a park or something that has Jewish historical significance. Oni nemají žádný zájem na tom, aby tam bylo identifikováno jako nějaké místo, které má nějaký význam pro židovskou historii. So you see that instead of it being protected like a park, they build nice houses all around it. Takže místo toho, aby to bylo chráněno jako nějaký park, prostě, nebo tak to je zastavění. This is a model, a reconstruction of what this relatively small city of Ai would have looked like. Takže tady je model rekonstrukce, asi jak vypadalo to docela malé město Ai. Somebody's going to ask. It's about 1 hectare. It's about the size of it. It's about 1 hectare. Je to asi 1 hektar. This is at least a double and maybe triple gate coming out of the north. Minimálně dvojitá a možná dokonce až trojitá brána, která míří k severu, nebo směřuje k severu. And these are some of the things that remain. A tady jsou některé věci, co zůstaly z toho města. Not a whole lot. Moc toho nezůstalo. But some interesting things, including the western half of the original gate. Takže západní část původní brány, which faces north exactly as it's supposed to. Která směřuje směrem k severu, jako má být podle Bible. Also, just a few areas of the remaining wall. Kousek původních opevňovacích zdí. Including some that you can't access now because they're across the fence in an olive. A jsou tam ještě nějaké další zbytky, které ale nejsou dostupné kvůli tomu, že tam jsou ploty, je to ploceno, jsou tam nějaké olivové háje. This is a diagram of what's still standing. Takže je diagram toho, co tam ještě zůstalo. The double gate facing north. Dvojitá brána, která směřuje k severu. The photograph of where the complex looking back north. And this is my photo of the gate area. Takže to je moje fotka oblasti, kde byla brána. And our rental car. A auto, které jsme si půjčili v půjčovně. Just a little better look at that gate area. Opět trošku detailnější záběr na oblast brány. Interesting discovery. That's one of the things the original archaeologist identified was because of the particular red coloration of the rock that it was destroyed by fire. Takže to červené obarvení ty nějaký prostě toho podloží, tak to je místo, které bylo zničeno ohněm. And then one of the most important discoveries was a gate socket. A jedno z významných objevů byla také taková místo, kde vlastně byla umístěna brána. And I'll describe what it is if realize it may be hard to translate. You get a picture of it, you get an idea of the size of it. Když vlastně se podíváte na ten obrázek, tak to zhruba máte představu, jak je velká je to jako místo, kam se umístily asi sloupy ty brány. Yeah. But there has to be some way for a gate to open and close. Musí být nějaký způsob, jakým by se vrata brány otevíraly. They don't have hinges like we have. Oni neměli panty, jako máme my. They have a rock like this in the ground. The gate post goes inside that. Aha, takže mají vlastně místo jako tohle, že prostě mají tam prostě takový ten anglicky to socket, jako je to jako zámek nebo jak to patka. Tak do toho dáte vlastně osu, podle které se otvírá, nebo podle které se otvírá ty vrata. They also found the one that went at the top. Našli taky další tu patku, která byla nahoře. And so they realized they had found the gate where the gate's opening. Takže vlastně si nakonec uvědomili, že našli místo, kde vlastně byla umístěná brána.
This is the area of the northwest wall from the days of Joshua. Takže oblast severozápadní zdí z doby Jozueho. Now, we're almost there. We have one left. Takže jsme téměř tam, ještě máme tady nějaký obrázek. I'd love to tell you that the detailed stories of the life of this eminent archaeologist Adam Zertal, who died not too long ago. Rád bych vám jako pár detailů o životě tohoto archeologa Adama Zertala, který zemřel nedávno. He got these injuries in the Yom Kippur War. Takže on byl zraněn v době války Jom Kippur. But his work as an archaeologist included other things, identifying an altar on Mount Gerizim. A jako archeolog se mu podařilo identifikovat oltář na hoře Gerizim. This is detailed in an absolutely brilliant book that he wrote about this. A detaily o tom jsou v vynikající knížce, kterou on to napsal. Let's briefly hit a couple of highlights of it. Podíváme se na pár zajímavých míst. This is a view of the mountain where the altar is. So this is Mount Gerizim. Okay. No. We're looking at Ébal. Aha, takže teďka se díváme nahoru Ébal. We're looking here from Mount Kebir, but we're looking to Mount Ébal. Díváme se z hory Kebir na horu Ébal. There was a time when the people would meet on part of the nation on one mountain, part of the nation on another mountain. People in the valley, and the law would be read. Aha. Takže v Biblii je popsáno, kdy vlastně Izraelci byli shromážděni v těch údolích a část byla na jedné hoře, část byla na druhé hoře a odtamtud četli zákon. Zertal went there looking not for anything from the Bible. In fact, Zertal didn't believe in the Bible. Zertal, když tam šel, tak on tam nehledal nic, co se souvisí s Biblií, on v té době ani nevěřil v Biblii. But he found this huge mound and he started digging in it. Ale našel tady tu velkou kupu a začal v ní kopat. And he realized the structure that he found looked like that. A uvědomil si, že ta struktura, kterou našel, konstrukce, kterou našel, tak vypadá zhruba takto. And he had absolutely no idea what it could be. A vůbec neměl představu, co by to mohlo být. As it became more refined, it was realized that it looked like that. Později si vlastně uvědomil, asi při tom kopání, když se ty obrysy lépe objevovaly, tak si uvědomil, že to vypadalo nějak takto. While he did not believe in the Bible or really know anything much about it, zatímco nevěřil Bibli, ani o Bibli toho moc nevěděl, one of his colleagues on the dig did. Tak jeden z jeho kolegů, který s ním tam kopal, and when he saw the design, he realized that he was looking at an altar. O Bibli něco věděl, a když viděl vlastně, co vykopali, tak věděl, že se jedná o oltář. A very specific type of altar, unique to Israelites. Že to je velice specifický typ oltáře, unikátní pro Izraelce. As they dug more, they found the things that would have held stuff used in sacrifices. They found a lot of animal bones. Takže když kopali, tak nalezli spoustu zvířecích kostí a pak různé věci, předměty, které by byly používány při zvířecích obětích. They found that in addition to the altar, there was areas of storage outside and also places that other sacrifices were offered. Takže v oblasti nalezli místa, kde ty oběti byly uskladňovány nebo uchovávány a ještě místa, kde byly prováděny další oběti. They were fascinated by the animal bones that they found. Oni byli fascinováni těmi zvířecími kostmi, co tam našli. And so they sent 942 bones to be examined by a forensic scientist who could identify the bones. Takže přes 900 takových kostí poslali jednomu forenznímu vědci, který se zabýval identifikací kostí. Out of the 942 bones, they realized that there were between 50 and 100 different animals. Tak z těch 942 kostí, které poslali tomu specialistovi, tak ten dospěl k závěru, že se na kosti z 50 až 100 různých zvířat. These animals were consistently the kind of animals that Israelites used in their sacrifices. A to byly zvířata, které Izraelci konzistentně použili pro své oběti. They weren't finding the unclean animals that the law of Moses said you don't use. Nenalezli tam kosti z žádného nečistého zvířete, které Mojžíšův zákon zakazoval používat. It was also determined that
these animals were all male and they were all approximately a year old. A všechny tyto vlastně zvířata byly samci a byly asi rok stará. Which was exactly the kind of animal that the Israelites used in their Což byly sacrifices. což byly vlastně taková zvířata, která používali Izraelci. The Bible identifies this in 3 Moses chapter 1. Bible to identifikuje v 3. Možíšovi kapitola 1. It shows also that in addition to the animals that were burned up completely, there were also other specimens that were only cooked. Takže oni si uvědomili také, že kromě zvířat, které tam byly zcela spálená, tak tam byly i zvířata, která byly spálena z části. And that was also consistent with what the law of Moses said. Some burnt offerings were to be completely consumed, but others were to be eaten by those making A the to je takový sacrifices. souladu s Mojžíšovým zákonem, podle kterého některé oběti měly být zcela spáleny a další vlastně jenom částečně a zbytek masa byl konzumován Izraelci. Very consistent with what you expect from the law of Moses. Velice konzistentní od toho, co čekáváte od Mojžíšova zákona. Interestingly enough, there seems to be the older altar appears to have been built over the younger altar built over an older altar. Teďka, co je zajímavého, je, že vlastně nějaký oltář z pozdější doby byl postaven na tom oltáři ze starší doby. The older altar appears to date to about 1400 BC. Ten starší oltář spadá asi do roku 1400 před Kristem. The younger altar about 150 years more recent. A ten mladší byl 150 let mladší. This is a picture of the older altar down below. Takže to je obrázek z toho staršího oltáře. We're able to get the dating on this because of some Egyptian scarabs that were found there. A také je možné datovat ten oltář, který tam byl nalezeny egyptští skarabejové. Representing Thutmose III. Které reprezentuje Tutmose III. There's a couple of other things about the altar that were really important and really different, though, as we're rapidly wrapping up here. Ještě nějaké další věci, které jsou důležité, pokud jde o ty oltáře, když se chýlíme k závěru. When they looked at the altar that was built, it was built out of natural stones that had not been chiseled, that had not been cut. A co je zajímavého, nebo důležitého, že ty kameny, ze kterých byl oltář postaven, byly neopracované. The Canaanite altars were built out of stones that were cut, that were shaped. Kananejské oltáře byly z opracovaných kamenů. This altar was consistent with what 5 Moses 27 says about an altar that has not had any tool used on them. A tento oltář byl souladu s tím, co je uvedeno v 5. knize Mojžíšovi, kapitola 27, verš 5, kde Bůh vlastně řekl Izraelcům, že při stavbě oltáře nemají používat opracované kameny. 2 Moses chapter 20 says the same thing. A druhá kniha Mojžíšova kapitola 20 říká stejnou věc. Do not build it out of cut stones. Nestavějte jej z opracovaných kamenů. There was another thing that was a bit unusual about it too, though. A jsou tam další věci, které jsou neobvyklé, pokud jde o ten oltář. To get up to the altar, they didn't have steps. A abyste se dostali k tomu oltáři, tak tam oni tam neměli schody. Normally the altars in the land had steps leading up to it. In the Canaanite land. Normálně oltáře v kananejské zemi měly schodiště, které vedly k oltáři. But this one had a ramp. Ale tenhle měl rampu. Ramps are a lot harder to build, they take a lot more material. A postavit rampu je mnohem složitější a vyžaduje to mnohem více materiálu. Why did it have a ramp? Proč to mělo rampu? Well, God explained it. Moses explained it in 2 Moses chapter 20, verse 26. Mojžíš to vysvětloval v 2. knize Mojžíšova kapitola 20, verš 26. The priest wearing the robe, Tak kněží, které měl na sobě nějaké roucho kněžské, when he's climbing steps, když on jde nahoru po schodech, use your imagination, think with me here. tak použijte svoji představivost a přemýšlejte se mnou. When the priest in his robe is climbing steps, Když kněz ve svém rouchu jde nahoru po schodech, he is doing what 2 Moses 20:26 describes as exposing his tak nakedness. dělá to, co kniha Mojžíšova, druhá kniha Mojžíšova 2026 zakazuje, a to je, aby odhaloval svoji nahotu. But if he's walking up a ramp, Ale když jde po rampě,
He's not exposing his nakedness. tak neodhaluje svoji nahotu. So another very specific detail that fits very well, very tightly with what the law of Moses says. Takže velice zajímavé detaily, které jsou s tím, co říká Mojžíšův zákon. This is a model, a replica that has been built at a park nearby to represent what it looked like at the time. Takže to je model nebo replika, která byla postavena nedaleko, aby ukázal, jak zhruba ten oltář vypadal. Get another diagram of it that gives a better sense of it. Další nějaký diagram, který nám dává lepší pochopení. Side view as well as a top view. Boční pohled a pohled zhora. And when Zertal presented this idea, it wasn't without some pushback, professional disagreement. Takže když Zertal prezentoval tyto myšlenky, tak musel čelit opozici, nesouhlasu z nějakých strany dalších odborníků. Very quickly, I'll talk about two alternate suggestions that Takže were made. velice krátce budu mluvit o dvou alternativních návrzích, co to mělo být podle těch odborníků. One suggestion was it was a military watchtower. Jeden z těch návrhů, že to byla vojenská strážní věž. The problem was it wasn't built near the peak, it was built lower down. Ale problém je, že nebyla postavena, jestli to byla strážní věž, tak nebyla postavena na vrcholu, ale byla mnohem níže. You build watchtowers where they have the best view possible. Když někdo staví strážní věž, tak si to staví na místě, kde má nejlepší výhled. The base was significantly larger than a watchtower base would normally be. Rovněž základna byla mnohem větší, než takové strážní věže mají. And while they only tested 942 bones, there were thousands and thousands of bones there. A zatímco oni otestovali jenom nějakých 942 kostí, tak tam byly tisíce a tisíce dalších zvířecích kostí. Why, if it was a watchtower, would you have thousands and thousands of burned bones? Jestliže to měla být strážní věž, proč by tam byly tisíce a tisíce spálených kostí? Another suggestion was that it was a farm. Další návrh byl, že to byla farma. And they found a lot of artifacts, but they didn't find any farming artifacts. Nalezli tam spoustu různých artefaktů, ale nic, co by souviselo s farmou. They didn't find bones of working animals, like horses or donkeys. Nenalezli tam kosti pracovních zvířat, třeba koní nebo oslů. And they found 4,000 unique pottery vessels. A nalezli tam 4000 různých nádob. And these pottery vessels were not consistent with what you would find on a farm. Henčických nádob a to nějak nedávalo, jako nebylo to v souladu s tím, co by člověk očekával, že by našel na farmě. So it led another very eminent Israeli archaeologist. Takže nějaký další eminentní izraelský archeolog, was published as recently as 2016, tak v roce 2016 publikoval nějaký svůj názor, to say that while some of the details are still being debated, kde on říká, že ačkoliv některé z těch detailů, které ten pan Zertal uveřejnil, se ještě diskutují, that it does look like that this is an altar from about the right period of time that matches up pretty well with the ale documents. že to vypadá, že se jedná o oltář z té doby, a že to všechno se jako zapadá. The reality is that discovery after discovery, new discovery after new discovery seems to fit well with the general biblical description. Takže skutečnost je, že další a další objevy spíš potvrzují to, že vlastně ten popis jako oltáře sedí. And each time that happens, it adds additional reasons to believe that the Bible reflects an accurate historical picture of the period. A s každým takovým důkazem zase je potvrzeno to, že vlastně Bible zaznamenává věrohodné informace. Okay, you've listened very patiently and I appreciate that. Takže poslouchali jste velice pečlivě, to oceňuju. We managed to get it done in almost exactly an hour. Podařilo se nám to zvládnout zhruba za hodinu.